Brněnské planetárium se bude již zanedlouho pyšnit evropským unikátem. Výstavba nového projekčního digitária by měla přilákat k vědě jak děti, tak dospělé. Hybridní planetárium je kombinace tzv. Digitální a analogové projekce. My ho budeme používat jednak pro popularizaci vědy, hlavně z neživé přírody, astronomie, matematiky, fyziky, chemie, geologie a podobně. Ale doufáme, že se to budou třeba probíhat i filmová představení, divadelní představení a různé, řekněme, produkce na pomezí vědy, umění a vzdělávání. Zdi planetária v době rekonstrukce nezejí prázdnotou a hvězdárna nabízí bohatý program. Pro starší návštěvníky je pořád v sále Exploratoria s názvem Příběh sluneční soustavy, takže tam se dá nejen zhlédnout spousta zajímavých věcí, ale i si je mohou návštěvníci vyzkoušet. No, pokud nepřeje počasí, tak je náhradní program opět v sále malého planetária, kde je ukázka té klasické umělé noční oblohy. Přestavěné planetárium bude zpřístupněno letos na podzim. I přes léto se však návštěvníci na Kraví hoře nudit nebudou. Vedle hvězdárny se totiž nachází oblíbený park. Návštěvu planetária a pozorování hvězd tak mohou spojit například s příjemným piknikem. Pro Munimédia Kristýna Turečková.